Nazdar lidi, já se za kolik jen tady. To je dlouhý příběh, na to kašlitě. Jo, tady zase to vypadá tak, jak to vypadalo včera. A jen tohle je teraz na zemi, nebo jsem to hodil nechtěc. Jasně, tak co si zase jde, jasně, tak počkat. Jen tam? To co je? A když se pozorím zase jen tak jo, to je oboha. Sorry, až musím jít domů, tady tak asi čus. Čus! Nazdar. A to růsta. Já tě mám úplně zblíženou. Daleko, já jsem furt daleko. Já furt. No tak to je úžasně rozmazané. Jasně. Nazdar, Sofie. Vy se jde do nutra či von? Wow. Okay. Wow. Co robíš? Natáčám. To bude na YouTube. Jo? Jo, půjdete na YouTube. Uvidíte možná veľa lidí, kdo ví, já nevím. Baby shark tut. To by určitě Dorotka zpívala.